Čubu status lidi, dneska lidi. Dneska lidi tady budeme hrát takovou jednu hru. Tady máme takovou jednu hru, bo to jsem nechtěl zpět. Budeme hrát takovou jeden soutěž, že tady máme. Já jsem v Boston, nevím co to je. Jsem v Boston nějaký město. Asi. No a je to město, to vím, ale Boston nevím kde. To je město, ale nevím kde to je. A dneska jdeme Boston proti Washington. Washington DC. Jmenuje se to prostě Washington. Ne? Takže 3, 2, 1, teď! Tak. Ne, ty vole. Ty vole, ty jsou takový rychlý. Co se to tady dneska děje? Sakra. Drahej, tut. Dobře mi! Washington prohrává! Koukej. Dobře mi. On je to takový složitý s tím. Teď. Washington DC! Soustředit se. Teď! Teď jděte na ně! Aha. Nedali gola. A teď soustředit se! Co děláte? Jsou otravy, ty vogy, já nesnaším Washington. No, výborně, Washington, no, kvůli Washington se tady budeme zdržovat. Teď! To první. Ty boga, nestáším Washington. Tak, teď! Teď, ne, Washington nesnáším. Někdo tam je, čte. Já ten Washington fakt nesnáším. No, teď jsem to omylem dal, protože tady je... Dej to tam! No, rád. Dělej. Ten Washington, ten to dávají. Jo. Konec. Ach jo. A poslední kolo začíná. Washington.
Dělejte. Fakt nesmí dávat. To zvládnem. Ne. Už. Sakra. Proč jsem to tam dal? Washington DC. Hey. How you doing? Boston. Výborně. Takže 3, 2, 1, teď. Konec. Vyhráli jsme. Jo, co po... Vyhráli jsme. Takže 2-0. No. Počkej, já už jsem tam. No a já už se asi s vámi rozloučím. A nebo ne, nerozloučím se. Zkusíme ještě Buffalo. Jak půjde to Buffalo. Já už nemám žádný. Koupím už to. Hele, dáme ještě to Buffalo. Jak budou silní. Já si myslím, že budeme slabí a oni budou silnější. Zkusíme to, jo. Ty jo. Tak to jsme silnější my. tak to jsme silnější my. Tři. Teď! Připravit se! Pozor, start! Teď už někam ulítlo. Boston! Sakra, jsme to zvolali. A teď musíme soustředit, když je tady u nás, ty armádu. Ne! Já vím, že jsou silnější, já se bojím. Ne! Jděte na ně! Co děláš? Blázne debilní. Dobře, Boston. Aspoň Buffalo nedal ani jedno. Takže rychle, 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 rychle. Dobře mi. Vemte to někdo, vemte to. Ty vole. Hej, hej, hej! Takhle to nestihnám. Ha, nemáte za to. Nemáte za to, že se tady zdržovali. Takže dáváme 1-0.
Dělej. Dobře mi. Ha. Ty bok, jak to dál. Počkej, tak se na to podíváme. Počkej, jel. On takhle jel. Wow. Ty bugy. Takže to bylo rychlý. 2-0. Dáváme 2-0. A teď. Ty vole. Co se tu děje? Ne. Ty. Já, to se tady dneska bugá. Ta hra se tady bugá. Blbí lidi. Se mi to bugá. No nebugá. To máš za to, blázne debilní. Aha, vedete. No, blázne. Pum. Hele, jděte tam někdo. Je to teď... Ty vole, teď já tě strknu. Ty vůbec, co to je? Ty vůbec, tady se nějak perou hodně. Ne. Ty vůbec, já nesnáším bufalo. Silnější. Ne. Teď jsem se lek. Zvorali jsme jednu věc. Dělej! Já to nesnáším. Jo, to je aspoň dobrý. Pum. No, a tak to není dobrý, protože ač... Dělej, vem to! Vedeme 3-1. Dobře mi. Jak to vyskočilo, on to netrfil. Tak jedeme. Jedem. Tak 3-2-1, teď. Washington. Takže 3-2-1, teď. Washington. Washington, ať prohraje. Washington, ať pro... Tě nesnáším. Ne, to jsem nechtěl. Bumbles, kati, bumbles. To nejde. Jak jsem tam narvával. Hej, nikdo tam není. Ha, nikdo tam není. Ha! Tam nikdo nebyl. Nikdo tam nebyl. Jo, to fakt platilo, když tam nebyl ten brankář. To bylo dobrý. We two and go, faster, serie. Vyhráli jsme, oh yeah. Jak se políbají, ne? Takže Buffalo je velmi slabý. Takže fakt jsme byli dobrý. Jim taky gratulujeme. Ty vogy byly strašně hrozný. Ty vogy nějak driftovali furt. Ty. To bylo to nejhorší. Můj sen, co jsem tady měl. Já nevím, ale... No to nemůžu proměnit nějakýho.
Nějakého nejlepšího, co tady mám. Já nemám, nikoho tady nemám. Já si nechám takovýhle. Dej tam ty. Takže docela dáváme. Fakt docela dáváme, fakt. No a zase zítra začneme. Jako, vypadá to úplně stejně jako ten, co jsme hráli jako dneska, ten první zápas. No, a já se s vámi rozloučím. Tak ahoj! Ahoj!